Tomáš Pešír, Tomáši, čekalo se šlágr kola, že třeba bude vyrovnaný do poslední minuty a bude to drama. Nakonec to bylo 3-0 pro naše barvy. Tak já nevím, co se čekalo. Já upřímně jsem si před zápasem věřil. Tím spíš, že jsem si přečetl nějaký článek, že Uhelky chtějí jít na titul. Já úplně nevím, jako, jak na to přišli, protože na titul jdeme my. To říkám jako teď úplně beze srandy. A já jsem si nemyslel, že bude vyrovnaný. Já jsem si věřil v tom, že jim prostě dáme góly a zase, že zahrajeme vzadu na nulu. Dneska jsme trošku měli štěstí, co se týče jednoho gólu, protože podle mě měli jednu šanci. Tu Jirka chytil úplně neuvěřitelně. Takže já jsem z toho zápasu moc obavy neměl. To prohlášení trenéra soupeře o ataku prvního místa, jak si by se srovnal s tím, co dneska soupeř u nás předvedl na hřišti? Jo, tak trenér asi je sebevědomý, to tady bylo vidět, že když jsme vedli 3-0, tak asi si myslel, že ještě v 85. minutě to otočej. Ale zase na druhou stranu mančaft to špatný není, ale já si myslím, že my teď jsme na vlně a tady u nás speciálně, když dostáváme goly, tak asi to bude mít každý těžký. Střídal brzy svůj parťák Tomáš Poláček v záloze. Co jsi říkal v té chvíli? Je to velké oslabení? Tak on teď začal se mnou trošku podnikat. Máme takový mobilní bar, takže teď 3 dny míchal se mnou drinky. Takže já když jsem ho viděl už včera vlastně před zavíračkou, tak jsem tušil, že to nějak takhle podobně dopadne, protože on vůbec není zvyklý pracovat. Jo? Takže pro mě to překvapení nebylo. A ani pro tebe nebylo překvapení další nula Jirky Švarce? Tak já mu to přeju a jako byly třeba takový zápasy, kdy neměl až takový těžký situace, ale dneska si vychytal sám tu nulu, takže já mu jenom gratuluju a doufám, že tak to bude dál. Tomáši, děkujem. Dobrý, tak čau. Roman Hemzáček, Romane, vítězství 3-0, dobrý? Dobrý. Prosím tě, dneska soupeř tady patří do nešpičky, co tahle ta soutěž nabízí. Jak vás hodně kluci provětrali v obraně? Tak určitě měli tam jednu velkou šanci, na který se vytáhl Jirka Švarc. Ten zápas by asi vypadal trošku jinak. Popravdě čekal jsem od nich mnohem víc, jejich trenér měl nějaký silný prohlášení, nakonec mu to nevyšlo, určitě jim chybí ten Zmeškal, protože ten, tuším, kluci říkali, že hrá někam třetí ligu, byl tam ten Zilvar, byl tam takový osamocený, dopředu dobrý, moc nás neprověřili podle mě. No. Ty jsi dneska udržel s celou obranou a s Jirkou Švarcem další nulu, je to příjemný, ne? Tak je to příjemný, to je taková statistika, kterou sleduje asi hlavně Jirka Švarc. My prostě v obraně už jsme se nějak jsme se tam seskupili, stabilizovali, ta chemie už tam trošku funguje. My jdeme zápas od zápasu, soustředíme se na dalšího soupeře a jestli to bude s nulou, tak jedině pro Jirku Švarce dobře, no a samozřejmě i pro nás. No. Dneska, ty jsi minule skóroval a byl jsi vyhlášen nejlepším hráčem utkání. Dneska jsi nedal gola. Byla tam nějaká možnost nebo ne. Co tomu chybilo? Dneska tam nebylo nic a pokud nevsítím góla, tak asi nebudu nejlepší hráč. No. Potřebuju to, ale dobrý. Zase za nás, za obranu dobrý, za útok taky 3 body, spokojenost. Vám děkujem. Prosím.